Dobrý den. Já jsem hrozně vyšel, protože normálně ty moje přednášky mají 2 hodiny, co vlastně narovat do nějakých 6 minut, tak jsem udělal takový výběr toho, co se na těch cestách naučíte, protože ty cesty vás naučí vlastně hrozně moc věcí a čím víc cestujete, tím víc toho o sobě víte, tím víc víte, že nevíte, ale vlastně to je hrozně zásadně, těch věcí je jako několik. Asi nejzásadnější je, že se postupně naučíte, že ty nejvíc zapomenutý místa jsou ty nejkrásnější, že ty místa ztracený, vás vždycky nejvíc potěší, tam nejsou žádný lidi, to není v průvodcích, když je to malinký, když to není monumentální, tak ten ztracený svět je to největší na těch cestách. A čím dál se dostanete od lidí a čím dál se dostanete od různých map a takovýchhle věcí, tím vás to těší a tím vás to baví. A pak hvězdy. Člověk by se měl naučit vnímat hvězdy, protože tady u nás v podstatě všechny hvězdy nevidíme. Vemte si, že tady lidi žijou, mají 6 aut a 7 televizí, ale v životě neviděli hvězdy, protože tu máme tak silný světelný znečištění, že prostě hvězdy vidět nejsou. Vemte si, že umřete po 80 letech a nikdy jste vlastně neviděli hvězdy. Pak je tam hrozně důležitá věc a to je improvizace. Ty cesty jsou skvělé, já vždycky říkám, že nejdůležitější věcí v životě člověka je nutnost. Prdláska. Vy prostě, když musíte, tak musíte a to nejvíc pomáhá. Tak děláte věci, které vás to má nenapadlo, opravujete auta vodovodníma trubkama, najednou to jde a najednou se zase posouváte v tom, že vás to někam dalo a něco dalšího umíte. Já hrozně miluju zvířata, hlavně když je můžu sežrat. A na těch cestách vlastně máte oboje zážitky, můžete tam mít hady, pavouky, krokodýly, klokany, pštrosy a současně zase vidíte živý, tak je to hrozně hezká kombinace. A na těch cestách je hrozně příjemný třeba vidět zebru, pak i sníst, že jo. Takže to je další obrovský bonus cestování, protože potkáváte spoustu krásných zvířat a pak se to samozřejmě nejvíc rozvíjíte sami o sobě. Objevujete, neobjevíte jiné místo na mapě, to máte na Street View, že jo, všechno. Ale objevíte vlastně to, co sám o sobě nevíte, zjistíte, že máte špatné vlastnosti, které se vám docela hodí. A nechcete se jich zbavovat, takže vlastně naučíte něco sám o sobě, to je nejzásadnější. Ale nejzásadnější věc, kterou vás cesty naučí, je kadit. Kadění se na cestách vždycky všude řeší, jak se kdo vystral, kde se kdo vystral, jestli to bylo v pohodě. Vojta nám jednou přijel z Australie vyfocený své hovno, jak se mu povedlo. A to kadění je prostě neuvěřitelně nekonečný téma. A čím víc jste na cestách, tím víc řešíte, kdo se jak vystral. A nejlepším místem na kadění je rozhodně příroda. Ta příroda je na to určená. Pak si pamatujete, když jste kadili, třeba když jsem kadil pod vrcholkem Araratu a hleděl jsem do toho údolí, to máte jako sex, to je něco podobného. Takže vlastně to kadění je strašně důležitý a když jste na takovýhle nádherných místech máte to s tím spojený, to je prostě něco. Nejlepší místem na kadění je rozhodně opuštěná pláž. Když se vykadíte do toho písku, teďka máte cítit, podmíváte nohy, je to prostě nádherný, pak si vezmete do té vody, umejte si ten zadek a vlastně neexistuje lepší místo na kadění, než je pláž, když jdete kolem moře a potom to hovno vlastně spláchne a vy plavete s tím hovnem v tom oceánu, to je prostě nejlepší. Samozřejmě nemáte také skvělý podmínky, vždycky čím víc jste v poušti, tím je to problematičtější. Dokonce i korál jistil tam, abyste si neudělali zadek starou kostí, takže ty problémy v těch pouštích jsou veliký. Co hodně kazí morálku, tím jsou vlštěné ubrousky. Jakmile cestujete s ženskýma, tak se vám najednou ten tým rozloží a všichni je vlštěný ubrousky, takže to je docela problém. Další problém je soukromí. Je zajímavý, když dostanete vlastně do oblasti, kde je mnohem víc lidí, tak zjistíte, že to kadění je tam vlastně daleko víc společenská událost. Že to vlastně ty lidi zase tak jako neřeší, jako umělé, když to někam zavřít a ještě se tam prostě pak rád zavřou. Když to tam jako ty lidi často jako kadí spolu a je to vlastně hrozně hezký, že ty lidi potkáváte v takovýchhle momentech svého života. Když se podíváte, ty záchody jsou vyřešený hrozně hezky, jo. To můžete si povídat. A tohle to ještě dobrý, že třeba v Číně máte žláb a na ten si takhle odkročmo stoupnete a před váma kadí další člověk a další člověk a další člověk. Tak když to je nějaký soukromý, tak musíte kadit jako ten první. Takže jste všichni vidí to vaše hodno, ale vy je nevidíte. A cítíte se při tom vlastně dobře, ale kadit je jiná bezpečně. Přijdete v Austrálii na záchod a máte tam si důležitě, kdo přitahuje hry. My přitahuje žáby. Žáby přitahujou hady. Hadi kaušau. Doktorů trvá 2 hodiny, než jsem dostal, takže prosím vás, po použití zhasněte. A to jste vždy, že žije 9 z 10 nejdůležitějších zvířat světa, který vám vlezou na ten záchod. Já si osobně myslím, že nejvíc vymyšlený záchod mají v jihovýchodní Asii. To je taková úplně nejvíc blíží té pláži. Koupací část, kakací část, máte tady vlastně klíček, který si umýváte zadek. Vemte si, že když si utíráte zadek hajzl papíra, pusete si někdy bláto z ruky suchým hadrem. To tam jenom rozmažete a úplně stejně si mažete to hovno potom za půl a vlastně to nefunguje. A navíc kadění na bodku je hrozně zvrat, jak to mám instruktáční video, podívejte si, když jste ten bobek. Jo? A zase, když se narovnáte, a vlastně my se neumíme jako Evropaní vykadit. My máme naprosto špatně vymyšlený záchod, jo, zase, prostě to funguje.
jediný místo, jo, v podstatě i pro mě. I pro mě velký rozumím tureckých záchodů, ale existují místa, kam se turecký záchod nehodí. A houpající se loď je jedním z nich. Takže jste se tady na lodi, jak jste na té lodi, tam s váma, tak asi jistím, čím díl jste nad těma díl, tím méně do té díly chcete spadnout, samozřejmě. Takže tady bylo nějaký držátko, bylo by to super. Na kadění s vodou je daleko nejlepší, že šetříte přírodu. Vemte si, že splavujete do záchodu stromy, stromy vyrábějí kyslík, vy splavujete do záchodu kyslík. Když budete používat hodně obaleného papíru, dojde nám kyslík. To znamená, že jenom kadění s vodičkou ušetříte 75% lesů. To je něco neuvěřitelného. A pak je tam ještě jeden aspekt, k nám přijíždí spousta imigrantů a my na ně koukáme jako nekulturní lidi, kteří si neumí vykadit. Jenomže oni, když vidíte náš záchod, který je tak blbě vymyšlený, tak prostě kadějí den a imigranti přináší do Evropy osvětu ve sraní. To je prostě hrozně důležitý a je hrozně důležitý si uvědomit, že my ne všechno umíme dobře. Protože my, jako Evropani, se neumíme vykadit. My jsme doletěli na měsíc, potopili jsme se na dno oceánu, měli jsme penicilin, vynazili jsme počítače. A vlastně neumíme jít na záchod, hundujeme si střeva, sundujeme si všechno. A ty cesty vás vlastně učí, jak si postupně uvědomovat, že my nemáme ve všem patent na rozum. A když se neumíme jako Evropáni pořádně vykadit, tak není úplně dobrý, myslím, že jsme volitelé světa, takže zpátky k tomu, co nás naučili cesty, to je tolerance, respekt tomu, že to lidi umějí jinak, nadhled nad tím, co děláte. A hlavně radost ze života, protože to vás ty cesty neučí ze všeho nejvíc. Děkuju.